Jsme ve studiu Propast, kde skupina Olympic natáčí svoji novou desku, písně do nové desky. A já se tady přejdu k Petru Jandovi. Můžu se tady k vám takhle vecpat, chlapi? Prosím, řekněte mi, čím bude ta nová deska jiná? Bude nová. No, bude tam, představte si, 15, zatím máme 15 písní a představte si každá jiná. Jsme se rozhodli, že bychom mohli nějakým způsobem tu desku dělat jiným způsobem, než jsme zvyklí. Takže jsme začali producentem Mírou Váňou z Bostonu, ze státu Massachusetts, a vzali jsme dva kluky z konzervatoře, protože on tam pracuje, kteří se mnou loni, předloni vlastně hráli koncert přímo na té konzervatoři, na takzvaný Berklee College. Mm-hmm. A to je klávesák, to je kytarista. Mm-hmm. Kluci, já budu mluvit na vás, vy se nerozumíte, ale prosím, rozumí. Jak vznikla spolupráce s Olympikem? How did it all start? Začalo to všechno před dvouma lety, když Petr přijel do Bostonu na Berklee a chtěli jsme tam udělat koncert. A ještě prosím o překlad, jak se klukům s Olympikama spolupracuje. How do you like working with Peter? How do you like working with the band? Oh, is that for me? Okay. Peter is. Že je to pro ně velká čest, že si to moc si to pochvalují, moc si to užívají. A Petr samozřejmě je tady ikona hudby, což oni vlastně nevěděli, ale po té spolupráci jsou rádi, že tady jsou a že rádi pomůžou s tou novou deskou a doufají, že jich bude ještě mnohem víc. Petře, jak se bude nová deska jmenovat? Máme pracovní název, Trilobit. Protože já jsem vymyslel takovou písničku, kterou zpívám poněkud jinak, můžu předvést, jestli je to... Budu ráda. Kdo má doma trilobita, ten se má... To je taková jenom první část, taková ukázka. Moc hezký. Protože my jsme usoudili, že první deska, kterou Olympic vydal, byla Želva. A že bylo dobrý pokračovat trošku v těch zvířátkách. Zatím ta želva je normálně živý tvor, která funguje, tak Trilobit už je dávno mrtvý. A protože už Olympic to má dlouho za sebou, tak to už má blíž k tomu Trilobitu. Tak nějak bych to viděl. A ještě důležitá informace, kdy tu novou desku fanoušci uslyší. Ta deska vyjde v září. V září bude na to křest, samozřejmě nějaký humbuk uděláme kolem toho. Možná uděláme nějaký koncert, nějaký velký křest, možná v naší oblíbené malostranské besedě. Mimochodem tam hrajeme teď i s nima, to bude takový pěkný koncert. No a budeme se snažit samozřejmě to vypropagovat tak, aby ta deska byla úspěšná, protože produkce téhle desky je poměrně drahá, protože se museli zaplatit letenky, no a muselo se platit jídlo, ubytování a honoráře nějaký, no takže to je nad rámec toho, co nám vydavatel je schopen poskytnout. Tak já vám přeju, ať se to všechno zaplatí, tou novou deskou, ať má úspěch a moc vám děkuju. Prosím pěkně, děkujem taky moc, díky moc.